Mám je. Kristi, můžeš vybarvovat zrovna. Dobrou kůň. Pojďte mi to asi oddělat. Ty co to je? Já to třeba jo. Já bych to nechal tak. To já jsem tak kulač vařil jedno. No, Co? Dívej, to bude akorát, tady projde. No však on tam šel, má dvě cíle. Máte co? A ty si kameně? Potom si tu někde hodíme, to si dáme kde sem někde. Ne, ale aby to dřevo nezačalo. Vykučit malou vařu. Jdeme jí tu vykučit. No, dobrá, děkuji. Ne.
A co chceš? Zapas si tam toho sousede. Jo? Tady mám paníčku. Paníku, pojď. To by mě mrzelo, kdyby jsi nedal. A ještě máte guláš, nebo byl tak dobrý, že už se pojedl? Když je tak dobrý, že se pojedl. To je špatné. Tak pro vás udělám. Děkuju. Mám dobré bubky ještě tady. To, že není, je nejlepší reklama. Karení Jura, pěkný Jan, daj dá mámičko, daj dá zdaň, daj dá mámičko, daj dá zdaň. Tady po druhé, i minulý rok jsme navštívili toto opravdu dobrou akci a zatím jsme u první vzorku, takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Očekávám, že se to bude zlepšovat chuť od chutě a stanoviči od stanoviči, takže tak. Jo, dobrý. Takže vás nebudu zdržovat, obejděte to všecko. Díky. Spíš budou už hodnotit ne guláš, ale spíš týmy, protože zázemí jednotlivých týmů je tak velké, že možná už budu rozhodovat opravdu to zázemí týmu než samotný guláš, protože všechny jsou výborné. Děkuju. Dobrý, jdu si pokazit půj, tak začíná. Tak. Ježíš, Mango, tak kde jsi, prosím tě? Máme posledky. Je to parádní akce, zdát zvítězíme. A tak. Co to mám řec? Ještě mi to dohuště, ne? Viagri. Dobré říně, že jsi slovenská balíček Viagri, tak jsme tam šupli. To je dobré, že si nemusíš držet ten tácek, chlapec, si ho položíš. Počkejte všetci večer, co to bylo udělat. Ani ulomit, ani ukruhy. Že ani ulomit, ani ukruhy. Ano, ježišmarja, ono to natáčí. Ježišmarja. Udělali jsme, vyprodali jsme. A možná i vyhrajete. To nevíme, jako, ať vyhrajete nejlepší. Tam je to jedno. Výborně. My jsme se zúčastnili. Děkuju. Tak, co ono říkal? Thank you.
Na čtvrtém místě se umístil s celkovým počtem 31 lístků tým číslo 14. Na třetím místě s celkovým počtem 33 platných hlasovacích lístků se umístil tým číslo 10. Ještě jenom, abych připomněl, ten stolní grill a ten loupač brambor nám věnoval pro výherce pan Martin Slaník a je to firma Gastro Hříbek. Takže moc krát děkujem. Přistoupíme k pořadí druhému a tam je celkový počet platných hlasovacích lístků 37. A šťastný bude tým číslo 11. Malíři. První tým, který obdrží tady toto divoké prase, měl celkový počet platných bodů 51, což je hodně. A je to tým číslo 15. Takže jsou to mažoretky. Takže všem výhercům gratulujeme. Ostatní nesmutněte. Děkujeme všem týmům za účast. Byli jste všichni perfektní. Já bych poprosil tady návštěvníky, zatleskejme jim za dnešní výkony. Děkujem.